teda. Ano, už beru. Tam to není rodina. Zase jednu ráno ve 2 půjdeme, tak ještě doprovodí Vám si to dává. Hele, vy jste nechtěli červutky kafe? Jsme chtěli, ale vůbec No, když máš kyboksu, pekno, ty ale vole. vůbec se to šervůru nepodobá. No, já jsem říkala, ať ti podají rum. Říkám, Kubáskovi podej tatínkovi a Lukáškovi rum. Jo? Rum tady nemáme. No, tak rum pro ně. Tak jsem se velkou, ne obráceně. Malou. Mám tam cukr, nemám stejně. Máme upětlačky rádi ještě. Přiděli. To tam píšu, abych si zahrál. Já budu možná, no tak No.